ovečkou Boží být, ovečkou Krista, Ježíši patří ti, jaká to slast. Pod jeho ochranou duše je jistá, do jeho náruče smí se vždy klást. On si mě zavolal na světlo ze tmy, do svého království z lásky mě vzal. O, kdo se stali již Božími dětmi, jásají radostně, on je náš král. Poslušnou ovečkou, dítětem Božím, chci až do konce být, sílu on dá. Všecky své starosti u něho složím, za ním jdu s důvěrou, Ježíš mě zná. On si mě dovede po časné pouti, do města svatého v nebeský chrám. Nezvím pak o ničem v světě, co rmoutí, navěky zůstanu s Bohem svým sám.